Dámy a pánové, vítáme vás u další přednášky, která je součástí cyklu Břeclavsko v letech 1938 až 1945, kterou si Městská knihovna Břeclav představila k výročí 75. letému ukončení druhé světové války. Přednášejícím je můj kolega Jaroslav Čech. Zdravím všechny posluchače a diváky. Který je regionální historik a napsal na toto téma i několik odborných publikací. A já bych začala takovou obecnější otázku na úvod. Co to vlastně byl protektorát a jací byli jeho čelní představitelé? Protektorát, jak už název napovídá, je něco, co potřebuje ochranu. V tomhle případě to byla ochrana říšského vůdce Adolfa Hitlera a právě on vyhlásil protektorát svým výnosem dne 16. března 1939. Tomuto aktu předcházela anexe okleštěného území Čech a Moravy a vyhlášení samostatného slovenského štátu. Jednalo se o porušení stávajícího československého mezinárodního práva. Mimochodem šlo i o porušení Mnichovské dohody, které předtím Německo uzavřelo se spojenci. Tomuto vyhlášení mimochodem předcházelo i noční jednání prezidenta Emila Háchy v Berlíně, kdy mu skutečnost, že země české budou obsazeny vojensky, byla víceméně oznámena jako fakt, se kterým on sám už nemohl nic moc dělat. Protože ani vůdce nemůže dělat všechno, stanovil svého zástupce, který má protektorát spravovat, a tím prvním říšským protektorem byl svobodný pán Konstantin von Neurath, který se funkce ujal 5. dubna 1939 a vykonával ji až do září 1941, kdy byl odvolán údajně ze zdravotních důvodů, ve skutečnosti proto, že přímo před očima mu víceméně probíhal odboj v protektorátní vládě. K tomu se dostanu za chviličku. Jeho nástupcem byl nechvalně známý Reinhard Heydrich. Jako zastupující říšský protektor vykonával tuto funkci až do atentátu úspěšnému, který vlastně na něj provedli českoslovenští výsadkáři, a po něm nastoupil Kurt Dalauge. Ten tuto funkci také jako zastupující říšský protektor zastával do roku 43 a potom od roku 43 do roku 45 byl říšským protektorem, tentokrát už řádným, Wilhelm Frick. Všechny tady ty pány vidíte zde na fotografiích. Na následujícím slajdu si budete moct prohlédnout další významné představitele protektorátu. Tady na prvním obrázku vidíte Karla Hermana Franka, to byl státní tajemník u úřadu říšského protektora a prakticky od roku 43 byl tím, kdo ten protektorát skutečně vedl. Formální hlavou protektorátu byl státní prezident Emil Hácha, ale jeho funkce byla spíš taková ceremoniální, protože ve skutečnosti ovšem se rozhodovalo v Německu. Další postavou, kterou vám chci představit a která je vlastně tím odbojářem ve vládě, byl generál Alois Eliáš, který byl předsedou druhé protektorátní vlády, která byla u moci od roku 1939 až do roku 1941, a právě po odhalení jeho odbojové činnosti byl nejdříve zatčen a potom během Heydrichiády popraven. A takovým protipólem je ta čtvrtá osoba, kterou vidíte zde na tomhle slajdu, a to byl Emanuel Moravec, jako takový představitel toho opravdu kolaboranta. Zastával funkci ministra školství a lidové osvěty. Ještě se o něm párkrát během přednášky zmíníme. Samotný protektorát, když se na něj podíváme na mapě, tvořili okleštěné země České, Čech a Moravy v pomnichovských hranicích. Jak už ten název protektorát Čechy a Morava napovídá, skládal se ze dvou zemí, české a moravské. Na Slezsko, i když malá část historického Slezska patřila protektorátu, tak se nějak zapomnělo. A dále byl členěn na takzvané obrlandráty, což česky by se mohli přeložit jako úřady vrchních zemských radů, které následně dohlížely na okresní úřady a ty potom řídili činnost úřadů obecních. Na této mapě vidíme členění z roku 1942. My se budeme tady bavit o obcích na Břeclavsku, čili ty, které leží
mezi Břeclaví a Hodonínem. Tady ty právě patřily pod politický okres Hodonín, který v letech 39 a 40 patřil pod Oberland nad Brno, v letech 40 a 42 pod Oberland nad Zlín a od roku 42 a 45 opět pod Brno. A jaká situace byla konkrétně na Břeclavsku? Břeclavsko bylo v komplikované situaci už od října 1938, kdy byla vlastně odtržena Břeclav a její blízké okolí, tedy obce Voštorná, Charvatská a dále celé Valtičko nebo Mikulovsko. My se tady budeme bavit přímo tady o tom bezprostředním okolí Břeclavy. Tady asi v nejkomplikovanější situaci byl Lanžhot, který se ocitl jaksi odříznut ze všech stran. Jednak byla přerušena železniční tráť, jeho přímé spojení do nově vzniklého protektorátu vedlo právě přes Břeclav, která už ležela na Říšském území, rovněž silnice, která do té doby spojovala Brno a Bratislavu, byla přerušena jednak tedy záborem Břeclavy a jednak nově vzniklou hranicí mezi územím protektorátu a Slovenska. Hranice byla opravdu zavřená, byly tam plakáty, které hlásaly, že kdo je překročí, bude zastřelen s celou rodinou. Takže jedinou spojnicí Lanžhota s těmi ostatními obcemi byla okresní silnice směrem na Kostice. Prakticky všechny ty obce, tedy, o kterých se budeme tady během přednášky bavit, se ocitly tedy vlastně v pohraničí, takže zde byly zřízeny pohraniční jednotky, které zajišťovaly ochranu hranice jednak tedy z Říši, jednak s tím samostatným Slovenskem. Jak proběhlo vyhlášení protektorátu? Už jsem se o tom zmiňoval, že tomu samotnému vyhlášení předcházela vojenská anexe, ta už začala v noci za 14. na 15. března a do okresního města Hodonína dospěly ty jednotky někdy kolem 7. hodiny raní. To obsazení toho území proběhlo poměrně v klidu, oni víceméně všichni občané byli nabádáni, aby těm postupujícím německým jednotkám nekladli žádný odpor. S malou výjimkou, třeba to je věc, kterou jsem našel v Hrušecké kronice, že tady mladí muži z Hrušek se s tím nějak nedokázali smířit, že bychom se měli vzdát bez boje a proto tam zatarasili tu silnici, která směřovala z Břeclavy do Hodonína protitankovými zábranami, které tam byly ještě z toho předchozího roku z období mobilizace. Německá armáda se samozřejmě zastavila na tom místě, čekali tedy, jestli nebude nějaký ozbrojený odpor, nakonec teda zjistili, že to byla úvozká klukovina a i tak to brali, takže za tento incident nebyl nikdo ani postižen, ani potrestán. Ten den, toho 15. března, panovalo poměrně nevlídné počasí, sněžilo a tak nějak to doplňovalo tu celkovou atmosféru, ty lidi, jak se cítili, když viděli ty nekonečné kolony těch německých vojsk, jak postupují a vlastně bez odporu obsazují naše české území. Co je zajímavé, tak je třeba to, že byla okamžitě zavedena jízda vpravo, protože do té doby se v Československu jezdilo po levé straně, jako dneska třeba v Anglii. Tady to nebylo úplně nečekané, protože tady ta zavedení té jízdy vpravo se už plánovalo. Někdy na podzim roku 39 i bez toho, aniž by došlo k tomu obsazení. Teď to teda došlo najednou, prostě ze dne na den se prostě změnil ten směr, na kterém se pohybovaly jednotky po silnici. Potom třeba v Praze, kde byla ta situace složitější, vzhledem k hromadné dopravě, jezdili tam tramvaje, ty bylo potřeba předělat nástupní ostrůvky a podobně, tak tam to bylo, myslím, 26. března, že zavedena ta jízda vpravo, ale na těch normálních silnicích od toho 15. března. Jaký tedy byl všední život v protektorátu? Obyčejný život běžného člověka se nějak zvlášť nezměnil, aspoň teda v těch prvních dnech, kromě toho, o čem jsem mluvil před chviličkou, ale postupně přibývala stále nová a nová nařízení a vyhlášky. Co bylo samozřejmé, bylo to, že vlastně byla zrušena československá armáda, která byla prakticky zbytečná. To rušení probíhalo v několika etapách až do prosince, ale postupně vlastně
vojáci byli ozbrojeni, odešli do civilu. Část z nich se vracela potom i třeba ze Slovenska nebo z Podkarpatské Rusy, které už se staly vlastně samostatným územím, takže tam prakticky byly jako nepřátelské jednotky, takže se museli vracet sem zpátky. Museli se odevzdat zbraně, a to se týkalo i veškerého civilního obyvatelstva, tedy včetně třeba loveckých pušek a podobně. Potom po nějakém čase třeba myslivcům ty lovecké pušky byly vráceny, ale veškeré ostatní zbraně zůstaly už zabaveny. Co je zajímavé, je třeba to, že od 1. dubna 1940 byl vyhlášen na celém území protektorátu letní čas, což byla vlastně věc, která už nebyla úplně nová v českých zemích. Letní čas tady platil už za první světové války, ale pak po vyhlášení Československa zase se zrušil. No a teď teda byl zaveden od toho roku 40 a platí tedy dodnes. Uvidíme, jak to bude nadále. Už se mluví o tom, že by se měl konečně zrušit. Je třeba to dělá hodně problémy, tady ty změny času. Postupem času se určité druhy zboží stávaly nedostatkovými. Byly to hlavně ty, které se původně dovážely z těch zemí, se kterými Německo bylo momentálně ve válečném stavu, takže z obchodů zmizela káva, kakao, čokoláda, mléko se stalo taky nedostatkovým zbožím, bylo dostupné jenom na venkově, ve městech se většinou dalo koupit jenom v prášku. Kávu nahradila cikorka, což byla pražený čekankový kořen. Cukr se nahrazoval různými umělými sladidly. Med byl nahrazen nějakým umělým výrobkem, říkalo se mu tomu sladomet. Byl třeba i nedostatek kůže, protože všechny tedy ty prostředky směřovaly na frontu, takže na civilní obyvatelstvo toho moc nezbývalo, takže proto třeba Baťa začal znovu vyrábět dřeváky, které se staly chtě nechtě populární v té době. Byl zde nedostatek třeba mýdla, to se vařilo doma, i když to bylo teda zakázané pod přísnými tresty. Nedostatkovým zbožím bylo i uhlí a dřevo, anebo tabák. Jo, tady byla stanovena nějaké množství, které bylo určeno na den. Myslím, to bylo 5 cigaret na den pro muže, 2 cigarety pro ženy. A zbytek vlastně byl potom vždycky doplňován až za 10 dalších dní, takže kdo si to vykouřil dřív, tak měl problém smůlu. Změnil se třeba i provoz pošty. Balíky musely být označeny to, co je v nich, co je v nich obsaženo. To se moc nedodržovalo a proto vlastně spousta těch balíků procházela bez toho označení a hlídalo se to tedy jinak. Bylo to proto, že většinou se v těch balících posílalo nějaké jídlo, které bylo nedostatkové, v případě, které nebylo volně na trhu. Takže třeba při cestách vlakem musel každý člověk projít kontrolou, kdy měl předložit zavazadla, zda tam neveze nějaké potraviny, třeba které vést nemá. Byla zavedena dvojazyčnost, vždycky každý název, ať teda města, nebo ulice, nebo i úřadu, musel být uveden nejprve v němčině a potom až v češtině. Co se týče toho cestování, tak tady bylo omezení jednak v tom, že benzín byl vydávaný opět jenom na poukázky a byl určený třeba jenom pro vybrané vozidla, sanitky nebo pro lékaře a soukromé cesty automobilem byly prakticky nemožné, protože benzínu prostě bylo tak málo, že si ho málo kdo mohl dovolit. I proto se potom začalo s předěláváním aut na dřevoplyn nebo na tady takové ty alternativní pohony. Další taková věc, která ovlivnila život obyvatel, bylo povinné zatemňování oken. Bylo to kvůli nebezpečí náletů nepřátelských. Takže vlastně všechny okna musely být jednak teda zabezpečeny buď roletou nebo nějakou černou lepenkou, aby prostě neprosvítalo světlo ven. Byly zhášeny třeba i lampy veřejného osvětlení ve městech, ty různé světelné poutače a podobně. A co je taková zajímavost, tak například bylo zakázáno i
o dušičkách svícení svíček na hřbitovech, aby to nepřilákalo nějaké nepřátelské letadlo. Začaly taky od července 39 platit protižidovské norimberské zákony, které byly zaměřeny na židovské obyvatelstvo, které nejprve nesmělo třeba vlastnit telefon. Později jim byly zabaveny řidičské průkazy. Byl zákaz nakupování cukru, cukrářských výrobků, potom dalších potravin nebo tabáku. Od září 39 nesměli opouštět po 20. hodině byt. Nesměli chodit na veřejná místa, do hostinců, do kin. Od roku 41 pak museli nosit viditelně to známé znamení žluté židovské hvězdy. No a od roku 42 potom následovali deportace do get a koncentračních táborů. Tady na tom dalším obrázku vidíme ukázky protektorátní měny. Ta byla zavedena v průběhu roku 39. Nejprve to byly bankovky těch nižších hodnot, postupně až do 5000 vlastně byly vyměněny ty původní československé bankovky za ty protektorátní. Zajímavé je, že třeba byly staženy veškeré mince, protože ty byly z kovu a kov byl potřeba zase na frontě. Jaké byly platy? Bylo to různé. Týdenní dělnická mzda se pohybovala od 400 do 700 korun. Nejvyšší mzdy byly potom ve zbrojním průmyslu, tam si soustružník vydělal třeba i 1100 korun za týden, což bylo poměrně dost peněz, ale ještě pořád to bylo třeba jenom polovina toho, co si lidé vydělávali v říši, takže v tomhle byl protektorát jakoby trochu znevýhodněn. Vstupem do války se změnil i život obyčejných lidí. Jak? Takovým největším zásahem právě do toho každodenního života bylo zavedení přídělového systému. Já už jsem o tom mluvil před chvíličkou, nebo jsem to naznačil, že vlastně prakticky veškeré zboží začalo být přidělováno na lístky. Nejprve byly zavedeny lístky na chléb, na mouku, na maso, potom na tuky, na mléko, na cukr a další potraviny. A ty lístky byly rozděleny do několik kategorií. Byly lístky pro děti do 6 let, potom od 6 do 10, potom pro obyčejné občany a potom třeba lístky pro těžce pracující a pro velmi těžce pracující. Vždycky čím vyšší byla ta kategorie, tím větší množství na ten lístek dostal člověk toho daného zboží přiděleno. Ty potravinové lístky se vydávaly na obecním úřadě a potom při nákupu člověk přišel s tím maršíkem, obchodník odstřil to dané množství těch potravin, ten daný kupon a člověk mohl odejít potom s tím nákupem. Tady, protože se budeme bavit o venkovských obcích, tak i tady vlastně ten lístkový systém platil, ale zemědělci potom nedostávali lístky na to, co si mohli sami vyrobit nebo vypěstovat. V prosinci potom přibyly lístky třeba i na oděv a textilní zboží a postupně přibývaly další a další. Tady na obrázku vidíte ukázky těch přídělových lístků. Ten první je na cukr, ten druhý na maso a ten třetí je právě na ten oděv. Těm se říkalo šatenky. Vzhledem k zemědělskému charakteru místní krajiny byly důležitým faktorem předepsané zemědělské dodávky. Jak konkrétně vypadaly? Každý zemědělec musel přesně vykázat, kolik osévá ploch polí a z toho byl vypočtena dávka, kterou musí povinně odevzdat. Na všechno se potom vedly hospodářské výkazy, musel člověk vykázat, kolik má hospodářského zvířectva, kolik má slepic a podobně. A i vlastně tady z těch domácích zvířat musel potom odvádět určité množství, buď teda mléka, masa nebo těch vajíček. Co se týče mletí obilí, i tady byla omezení, povoleno bylo semlít jenom 18 kilo obilí a to množství se postupně ještě snižovalo, mohlo se mlít jenom v určené mlýně a to množství nesmělo být překračováno, za to hrozil mlynářům často do životí nebo i smrt. Tady ty zabíjačky sice byly povoleny, ale prakticky většina toho masa se musela odevzdat nebo prodat za
nízké výkupní ceny, takže spousta lidí porážela prasata nebo tady tyto domácí zvířectvo na černo a maso potom buď rozdali po rodině, nebo se stalo i předmětem nějakého toho černého obchodu. Leta 39 a 45 byly poměrně úrodné a proto vlastně ty předepsané dodávky se celkem dařilo plnit, což bylo štěstí. Kde se to neplnilo, tak většinou bylo u těch slepic, tam bylo předepsáno množství 60 vajec na slepici a na rok. A tady občas se stalo, že si dodávky plněny nebyly, za což následovaly kontroly nebo pokuty. Oni lidi všechny ty slepice stejně nepřiznávali, proto jich chodili takové namátkové kontroly a kontrolovali ty počty, jestli ten počet těch slepic sedí s tím přiznaným stavem a podobně. Bylo nařízeno setí olejnin, především řepky a máku. Tím se dalo potom nahradit třeba i ty předepsané dodávky masa. Bylo to všechno, protože tady to bylo zboží, které opravdu na tom trhu chybělo. Co se týče třeba i tabáku, tak i zde bylo povoleno domácí pěstování. Každý si mohl vypěstovat 40 sazenic a usušit je, i když ten tabák teda nebýval valné kvality podle pamětníku. Mnoho lidí z protektorátu pracovalo za války v říši. Týkalo se to i zdejšího obyvatelstva? Ano, poměrně dost tady z těch místních obyvatel využilo možnosti pracovat v říši, zejména proto, jak už jsem tady před chvilkou říkal, že ta práce byla poměrně dobře placená. Nábor byl původně dobrovolný, z obcí na Břeclavsku se odcházelo pracovat hlavně do blízké Vídně, ale i třeba do Lince, kde se zrovna budovaly podniky patřící pod říšské závody Hermana Göringa. Někteří odjížděli i do Berlína. Vydělali si tam celkem dosti slušné peníze, které potom jednak mohli odeslat rodině a jednak tady mohli nakoupit i třeba zboží, které v Německu bylo levnější nebo dostupnější. A v kronikách najdeme i zmínky o tom, že někteří se tam vydělali na celý nový dům, že si z toho dokázali vydělat a postavit potom dům. Dokonce potom, když někde vznikla celá ulice těch nových domů, tak posměšně se jí někdy říkalo třeba Hitlerstraße a podobně. Zrovna tak to bylo v Týnci. Válečná konjunktura umožňovala mnohým rolníkům i povznést svoji životní úroveň, jednak teda se mohli vyplatit z dluhů, ve kterých byli předtím, koupit si nějaké zemědělské stroje, zavést si elektrické osvětlení, třeba i do hospodářských stavení, kupovali se i vodovod nebo samočinná napajedla a takovým velkým hitem byly vozy na pneumatika, což byla jakoby věc, na kterou byli ti sedláci nejvíc pyšní. Bohužel potom teda oni většinou přišli při průchodu fronty. Paradoxně jsme svědky i vysoké porodnosti. Jednak to bylo proto, že do toho věku, kdy se porodili děti, dorostla poválečná generace a jednak proto, že pokud žena byla těhotná, tak byla ušetřena třeba nuceného nasazení, což byla skutečnost, která potom přišla ke konci války, že zatímco zpočátku byla ta práce na dobrovolné bázi, později už to bylo víceméně nařízeno jako nucené nasazení. Bylo to proto, že se množily zase útoky letecké na ty závody v tom Německu, takže tam šlo mnohdy o život, takže se množily třeba potom útěky nebo skrývání před tím nuceným nasazením. A už to nebylo všechno tak, jak z začátku. Které datum můžeme pokládat za zlomové v tom smyslu, že se Češi se vznikem protektorátu nesmířili? Jednalo se o 28. říjen roku 1939, kdy došlo první velké demonstraci proti německé okupaci, která byla rozehnána potom za pomoci střelných zbraní. Byl při ní zabit dělník Václav Sedláček a několik lidí bylo těžce zraněno. Mezi nimi i student Jan Opletal, který potom na následky toho zranění 11. listopadu zemřel. 15. listopadu se konal jeho pohřeb, který se stal zase velkou manifestací proti okupaci a i jeho pohřeb se potom stal velkou manifestací odporu proti německé okupaci a 17. listopadu potom následovalo uzavření všech vysokých škol. Původně teda na 3 roky, ale nakonec se vysoké školy už dokonce
války neotevřeli. 17. listopad se potom od té doby slavil jako Mezinárodní den studentstva. Jak vypadalo protektorátní školství? Kromě uzavření vysokých škol, o kterém jsem mluvil před chvilkou, bylo celé školství směřováno k tomu, aby se děti poněmčily. Čili byla zavedena povinná výuka němčiny. Byly vyřazeny všechny knihy, obrazy nebo mapy, které zde zůstaly z té předchozí doby a, jak se říkalo, nevyhovovaly novým státním poměrům. Němčina se vyučovala už od prvního ročníku, nejprve 4 hodiny týdně, potom od třetí třídy 7 hodin týdně, takže vlastně činila hlavní učební náplň. Sami učitelé se museli podrobit zkoušce z němčiny, pokud ji nevykonali úspěšně, byl jim snížen plat o 20% a na půl roku měli zastavený platový postup, takže i takhle byli nuceni k tomu, aby sami tu němčinu zvládli. Byly národní dějiny samozřejmě překrucovány v tom duchu, že Češi byli vždycky jakoby spojenci Němců. Byla to taková ta svatováclavská tradice, která byla tady v tomhle zneužita. A hlavně se teda nesmělo mluvit o osobách, které jsou spojeny s první republikou, tedy o prezidentu třeba Masarykovi nebo Benešovi. Hodně se ve školách sbírali suroviny, jak kovy, textil, papír nebo léčivé rostliny. To všechno se potom odvádělo zase na ty válečné účely. Jak to teda bylo s odstraněním památek na první republiku? Ty památky nezmizely okamžitě. Tady máme obrázek, na kterém vidíme pomník Tomáše Garrigua Masaryka v Hodoníně v září roku 1939, kdy ještě vidíte, že je ozdobený květinovou výzdobou. To odstraňování začalo až v tom roce 1940, kdy všechny tady ty památky na první republiku opravdu nařízení musely být odstraněny. A to jak z těch veřejných míst, tak potom i třeba ze škol a podobně. Byly provedeny i čistky v obecních a školních knihovnách. Zase veškerá ta literatura, která byla z toho německého pohledu závadná, musela zmizet. A co je zajímavé, tak musely být odevzdány i kroniky a pamětní knihy, protože jak si ty předešlé časy, které do nich byly zapisovány najednou, nesouhlasily s tím, jak by to mělo vypadat. Jak vlastně vypadal politický život za protektorátu? Byl značně omezený. Jednak v tom, že byla zrušena volená obecní samospráva, tedy obecní rada nebo starosta už nebyl volen ve volbách, ale byl jmenován. A také zmizely politické strany, které se sloučily do jedné a ta strana se jmenovala Národní souručenství. Měla svůj zemědělský odbor, ten se nazýval Svaz českých zemědělců. Národní souručenství bylo tedy jediným povoleným politickým hnutím v protektorátu. Bylo opět postavené na takovém vůdcovském principu. V jeho čele stál vůdce, kterým byl státní prezident Emil Hácha. Proklamovaným cílem bylo sjednocení a pozbuzení českého národa, ale postupně se tady národní souručenství stalo spíše nástrojem kolaborace s německým režimem. Nábor začal někdy v dubnu. Ten, kdo se chtěl stát členem, tak musel mít minimálně 21 let, musel být bezúhonný, české národnosti a árijského původu, což byla ta hlavní podmínka. Ten nábor byl poměrně úspěšný. Až přes 90% mužské populace se stalo členy tady toho národního souručenství, ale ta činnost samotná toho souručenství byla často jenom na papíře. Nacisté se zaměřovali hlavně na mládež. V jakém smyslu? Právě ta mládež měla být vychovávána v tom národně socialistickém duchu. Původně se té výchově mělo věnovat mladé národní souručenství. Později byla vytvořena nová organizace, která se nazývala Kuratorium pro výchovu mládeže v Čechách a na Moravě. Ta byla založena v roce 1942 a oficiálně zahájila svou výchovnou činnost v březnu 1943. Předsedou kuratoria byl ministr Emanuel Moravec. V čele předsednictva stál generální referent František Toiner. Celkově se do aktivit kuratoria podařilo zapojit asi 500 000 mladých lidí, takže poměrně taky dost velkou část
z těch dětí. Tady na fotkách vidíme jednak náborový plakát a jednak teda obrázek, který nás asi nepotěší. Jsou to hajlující mládenci ve slováckých krojích, ale i tohle bohužel k protektorátu patřilo. Na následujícím slajdu vidíme časopis, které kuratorium vydávalo. Byl to 14. deník Správný kluk, který vycházel od léta 43 do jara 45. Byl právě určen chlapcům od 10 do 14 let. Nesl podtitul Časopis radostného mládí. A zajímavé třeba je, že na zadní straně bychom našli kreslený komiks Svorní gambusíni od Jaroslava Foglera. Jak vlastně tehdy vypadal kulturní a společenský život? Byl v mnohem omezený a to tím největším omezením byl asi zákaz tanečních zábav. Na Slovácku tedy nemohly být pořádány ani tradiční hody, což zejména Svobodná chasa nesla velmi nelibě a proto si pořádala své vlastní zábavy většinou někde na stodole nebo pod návratím v některých domech, kdy se tancovalo, většinou tam hrál nějaký harmonikář nebo dva, tři muzikanti. Těmto zábavám se říkalo čundry a Němci je tak trošku přehlíželi, když o nich zřejmě věděli. Na obrázku vidíme takové ty hody, které se slavily neoficiálně ve Velkých Bílovicích u sklepu. Lidi se v té době často obraceli k církvi a to se odrazilo na tom, že na těch církevních svátcích a poutích se objevovaly mnohatisícové zástupy lidí, třeba na pouti ke svatému Antoníčkovi se sešlo až třeba 80 tisíc lidí v roce 1940. A co bylo taková zase zajímavost, že o Velikonocích 1940 přišlo nařízení, že se nesmí barvit ani rozdávat vajíčka, protože jich prostě nedostatek, takže to byl zase takový svátek, který se asi moc nevydařil. Velkou ranou pro společenský život byl zákaz Sokola a Orla v roce 1941, protože tady ty dvě organizace většinou měly organizování toho kulturního společenského života na vesnici na starosti. Co bylo povoleno, tak byly jenom sportovní kluby a proto za protektorátu opravdu se velké pozornosti těšily různé sportovní zápasy, zejména fotbalové. Ti členové zrušeného Sokola i Orla si většinou našli nějaké další oblast působení. Většinou to bylo buď ochotnické divadlo, takže hodně se hrávala ochotnická divadla po vesnicích a část z nich taky zakládala slovácké krůžky, které se měly věnovat právě podpoře toho národního cítění. Tady ta aktivita ovšem byla občas zneužita společnosti, která se nazývala Národopisná Morava. Mohl by si nám tu organizaci Národopisná Morava trochu přiblížit? Vznikla ještě před německou okupací, původně jako Moravsko-slovenská společnost. V roce 1939 se její představitelé neúspěšně usilovali o to, aby bylo Slovácko odtrženo od protektorátu a přičleněno ke slovenskému štátu, což ale nevyšlo. V čele tady té organizace stál Jan Úprka, což byl syn známého malíře Joži Úprky. A vidíme ho tady na snímku právě zase s protektorátním ministrem Emanuelem Moravcem. Je to, myslím, právě snímek z té poutě u svatého Antonínka. V dalších letech se právě ta Národopisná Morava projevila jako kolaborantská organizace, která sloužila tady těm německým zájmům. Jak fungovala německá propaganda? Na propagandu Němci kladli velký důraz a hlavní osobou, kterou bychom tady měli zmínit, byl říšský minister pro lidovou osvětu a propagandu Josef Goebbels, jehož obdobou v protektorátu byl už několikrát zmíněný Emanuel Moravec. Propaganda prostupovala celý vlastně život. Jednak to byly nějaké ty vnější projevy, což bylo třeba takové to známé znamení V, které znamenalo Viktory vítězství. Je míněno samozřejmě vítězství německé armády. Musely být vyvěšovány prapory zákovým křížem na oslavu všech významných vítězství Německa. Na výlepových plochách
se objevovaly nejrůznější propagandistické plakáty. Tady na obrázku zase vidíme jeden z takových těch nejznámějších. Je to taková ta ruka s pařátem, která se vztahuje směrem k Pražskému hradu. Je to plakát České ligy proti bolševismu z roku 1943. A tady zrovna třeba se projevil ten známý smysl pro humor, který je českému národu vlastní, protože na tom plakátu je nad tou rukou napsáno zachvátí-li tě zhyneš, a Češi pod to často dopisovali: my se nebojíme, my tam nebydlíme. Německá okupační správa razila politiku cukru a biče, takže byla si vědoma toho, že pokud válka bude trvat dlouho, což se začalo ukazovat, že ano, tak bude potřebovat české kvalifikované dělníky i ostatní obyvatelstvo pro své válečné cíle. A týkalo se to nejenom mužů, ale i žen, i proto tady vidíme zase jeden z těch propagandistických plakátů, které zve všechny ženy do práce po boku mužů. Veškerý vlastně kulturní život byl zájmům té německé propagandy podřízen, a to je teda vydávání třeba knih nebo i potom tisku denního. Brzo po okupaci byla třeba zakázáno vydávání, prodávání nebo půjčování anglické, americké, polské, ruské a zejména teda židovské literatury. I spousta třeba hudebních a dalších děl se dostalo na index těch zakázaných knížek. Co se týče potom toho tisku, zase vidíme tady pár titulků, které právě myslím, že pěkně symbolizují to, v jakém duchu protektorátní tisk tenkrát psal. Prostě všechno, co bylo za první republiky, bylo špatné. Démonizoval se bolševismus, český exil a samozřejmě potom ta silná antisemitická propaganda, ta byla všudy přítomná. Jedním z hlavních informačních zdrojů za války byl rozhlas a tady teda se můžeme bavit jednak o tom protektorátním vysílání a jednak potom o zahraničním vysílání, které bylo ale přísně zakázáno. Poslouchání zahraničního rozhlasu bylo trestáno buď vězením, anebo dokonce i smrtí. Každý rádiový přijímač musel být opatřený tabulkou, která na tohle upozorňovala. Povinně se muselo ze všech rádií vymontovat krátké vlny, na kterých tady ty zahraniční stanice vysílali, ale šikovné české ručičky si s tím dokázali poradit. Vyrábělo se takové primitivní zařízení, kterému se říkalo pavouk, které se dalo do toho rádia připojit a rázem se jak Londýn, tak Moskva dala zase poslouchat. A to byly asi ty nejposlouchanější stanice. Bylo to tedy české vysílání BBC volá Londýn, ve kterém vystupovali pravidelně zástupci exilové vlády. Takový známý pořad tam měl i exilový minister zahraničních věcí Jan Masaryk. Poslouchal se i moskevský rozhlas. No a právě proti tomu poslouchání tady těch zahraničních stanic se snažil vystupovat ten oficiální protektorátní rozhlas, který vysílá různé propagandistické skeče, ve které byli tady ti exiloví politici zesměšňováni. Takzvaný humor se dělal potom i třeba z odbojářů nebo z těch umělců, kteří odešli do emigrace. No a zase nejhůř na tom byli Židé, které tam byli karikováni vždycky až nechutným způsobem. Bohužel tady do toho natáčení těch propagandistických skečů byli angažováni někteří známí umělci. Aby jsme jmenovali jednoho, tak to byl třeba Vlasta Burian, který právě natočil takový známý celkem pořad, který se jmenoval Hvězdy nad Baltimorem, ve kterém právě parodoval toho Jana Masaryka a po válce mu to bylo značně přičteno k tíži. Asi nejpopulárnější součástí protektorátní kultury byl hraný film a ten byl navštěvovaný samozřejmě lidmi všech kategorií, věkových i sociálních. Můžeme tady rozdělit ta filmová představení na takové ty
předfilmy, což byly ty propagandistické filmové týdeníky, které líčily vítězství německých vojsk na všech frontách a podobně. Občas tady se při těch týdenících pískalo a bučelo a podobné projevy protiněmecké se tam ozývaly, takže tohle bylo pak přísně zakazováno a trestáno. No a pak už následoval samotný ten film. Většinou to tedy byly díla, buď teda česká nebo německá, ale nejoblíbenější byly ty domácí tituly. A to jak ty, které třeba zase nějakým způsobem se týkaly toho vlastenectví. Za všechny jmenujeme třeba Babičku, hlavní roli s Terezou Brzkovou, anebo takové ty únikové témata, komedie, romantické filmy. Zase za všechny tady vidíme třeba plakát na známý film Dívka v modrém, v hlavní roli s Oldřichem Novým a Lídou Bárovou. Tady ty hvězdy toho protektorátního filmu se občas museli a někdy chtěli stýkat s těmi čelnými představiteli protektorátu. Tady na tom snímku zase, které vidíme na obrazovce, vidíme zase Vlastu Buriana nebo Aninu Mandlovou, který zrovna byli oceněni národní cenou a jsou tam právě s protektorátním ministerským předsedou Jaroslavem Krejčím a s tím už mnohokrát zmíněným Emanuelem Moravcem. Tady takovéhle styky bohužel jim zase po válce byly hodně vyčítány a většina tady z těch protektorátních hvězd to odnesla buď vězením, nebo potom zákazem činnosti, že vlastně už v kině nebo ve filmu prakticky skončili. Na konci roku 1941 začalo přituhovat a nemyslím jenom krutou zimu, která zastavila rychlý postup německé armády v Rusku. Jak se to projevilo na životě lidí v protektorátu? Opravdu začalo přituhovat, jak doslova, tak pomyslně. Byla zpřísněna cenzura, ze státní služby byli propuštěni legionáři, čili ti, kteří za první světové války sloužili v zahraničním vojsku, tak nemohli dále vykonávat žádný úřad. Počaly teda deportace židovského obyvatelstva nejprve do těch get a následně i do koncentračních táborů. Podobný osud potom stihl i Romy. Jak se komplikovala situace na východní frontě, tak docházely suroviny, takže byly pořádány různé sbírky. Jednou z takových těch známých byla třeba Winterhilfe, což byla sbírka pro německou armádu, kdy bylo sbíráno od obyvatel veškeré teplé oblečení, nebo i lyže, prostě to, co té tuhé ruské zimě jim chybělo. Jak docházely suroviny, začalo se vlastně sbírat veškeré kovy, jednak teda, co měli lidi doma, měli všechno přinést, co mohli postrádat a všechno to se mělo sloužit vojenským účelům. Jak se to projevilo konkrétními příklady tady na Břeclavsku? Asi takovým největším zásahem do života obyvatel v tomhle směru byla rekvizice kostelních zvonů. Postihla prakticky všechny obce tady, nejenom na Břeclavsku, ale i v celém protektorátu. Zvony byly vlastně svěšeny a odvezeny, rozstaveny potom na hlavně děle, jak se to tak říká. Tady na obrázku vidíme dva snímky. Ten vlevo je z Dolních Bojanovic, ten vpravo z Velkých Bílovic. Obyvatelstvo se s těmi zvony většinou velmi těžce loučilo, protože to byla vlastně pro ně srdcová záležitost. Většinou se to snažili nějak nahradit potom, to zvonění třeba nějakými primitivními nahrážkami, jako bylo v Týnci, třeba že se zvonilo na nějaké ocelové pero ze starého vyřazeného železničního vagónu. Po případě se nakoupili nějaké litinové zvony náhradní, ale ty většinou neměly pěkný zvuk, takže to zvonění se víceméně omezilo jenom na to nejdůležitější, co muselo být. Tato přednáška se soustředuje hlavně na každodenní život obyvatel. Přesto se nemohu nezeptat na odboj proti německé okupaci.
Odboj se týkal částečně samozřejmě i tady oblasti Břeclavská. Působilo zde více odbojových skupin. Tou první, kterou bych chtěl jmenovat, byla ta, řekněme, proletářská, nebo ta spojená s nějakým tím komunistickým odbojem, a to je jak teda ilegální komunistická strana Československa a potom teda skupina, které se říkalo Moravská rovnost. Další odbojovou skupinou, která byla poměrně rozšířená tady na Slovácku, byla odbojová skupina Obrana národa. Tady na snímku máme řídícího učitele z Moravského Žižkova Valdemara Straku, který byl právě tady velitelem pro tu jižní část Hrudinského okresu. Bohužel poměrně brzo byly jak ta proletářská, tak tady ta, řekněme, důstojnická odbojová organizace odhaleny, rozkryty a jejich představitelé byli zatčeni a posléze buď popraveni nebo odsouzeni k dlouholetým vězením. Objevovaly se tresty třeba i za přechovávání ilegálních letáků nebo tiskovin a postupem války pak docházelo třeba i k postihu rodin výsadkářů, kteří byli tady na území protektorátu zatčeni nebo odhaleni. No a v neposlední řadě bych jmenoval odbojovou skupinu Klej, která tady na Slovácku působila ke konci války a postupně se skrývala v Tvrdonicích, Hruškách, potom v Prušánkách, takže její příslušníci vlastně se schovávali tady u těch civilních obyvatel a ti i přesto, že za to hrozilo celkem hrozily přísné tresty, tak jim tady tu pomoc poskytli. Nejvýznamnější odbojovou akci byl atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Projevily se následné represe také zde na Jižní Moravě? Atentát na Heydricha byl asi největší vůbec odbojovou akcí, která se podařila za celou druhou světovou válku na všech okupovaných územích a i ty následné represe potom tomu odpovídaly. Po celém protektorátu bylo zkontrolováno až 1,5 milionu osob, 1400 z nich bylo zatčeno a potom, pokud bychom to sečetli všechno dohromady, tak bylo popraveno celkem 1585 lidí. Počítám do toho samozřejmě i ty vyhlazené obce, Lidice a Ležáky. Tady na Moravě docházelo také k přepadovým kontrolám jednotek SS. Kontrolovali se právě ty policejní přihlášky. Kdo nebyl policejně přihlášen, tomu hrozilo okamžité zastřelení. Naštěstí teda ty kontroly většinou dopadly dobře, takže žádný takový případ se tady neobjevil. Což ale zase potom následovaly nějaké propagandistické akce. Lidé měli podepsat nějakou věrnost prezidentovi a říši. Tady to bylo povinné pro všechny členy právě toho národního souručenství, ale nuceni byli prakticky podepsat všichni občané a málo kdo se v té atmosféře toho strachu, který panoval, kdy denně byly čteny v rozhlase desítky popravených, odvážil tady to prohlášení nepodepsat. Takovou zajímavostí ještě, kterou bych zmínil, bylo to, že jeden z výsadkářů, kteří na tom atentátu spolupracovali, konkrétně Josef Valčík, sice nepocházel přímo tady z našeho kraje, ale ten průkaz, který měl vystavený a který byl samozřejmě falešný, tak ten zněl na jméno Miroslav Scholz z Hodonína, takže i proto vlastně částečně se vlastně tady upíral zrak gestapa i tady na to naše území. Za jeden z významných zlomů v druhé světové válce bývá považovaná porážka německé armády u Stalingradu a následná ruská protiofenzíva. Jak se odrazil tento vývoj na životě lidí v protektorátu? Byla vyhlášena takzvaná totální mobilizace. Vyhlásili Karl Hermann Frank v rozhlase a dopadla celkem tvrdě na ten obyčejný život, a to v různých oblastech. Jedna, který byla prodloužena pracovní doba na 10 hodin denně a někdy i na 12. Stále častěji právě docházelo k těm povolávání mladých lidí na ty nucené práce do říše, o kterých jsem mluvil na začátku přednášky. Byly snižovány ty
přiznané dávky třeba potravin. Mluvil jsem o tom, že dávka mouky činila původně 18 kg, byla snížena na 15 a potom až na 12 kg. Tady ty hospodářské kontroly se velmi zpřísnily a konalo se spousta i přepadových kontrol, kterých se účastnili i římsko-němečtí vojáci, takže už to nebylo tak, jako že by přišli jenom čeští úředníci, ale bylo to vlastně za účasti tady toho německého vojska. O to bylo teda přísnější. Naštěstí většinou ta kontrola dopadla celkem dobře, nebo nevíme o tom, že by někdo za ní zaplatil třeba životem. Rostl vlastně opravdu nedostatek všeho, který vlastně vyplývá z toho, o čem jsem mluvil před chvilkou, prostě tím, že se nedařilo na frontě a že se válka protahovala, tak docházely i ty suroviny, které původně třeba nebyly až tak žádané. No a hlavně byl omezený společenský život. To souviselo s tím, že prakticky všechny aktivity měly být směřovány na to válečné úsilí, takže omezilo se třeba fungování pojišťoven, bank, byly zakázáno vydávání časopisů. Po železnici se mohlo cestovat jenom tehdy, když jste cestovali za prací, tedy nějaké výlety nebo tak nepřicházely v úvahu. Byla ještě dále omezena kultura nebo i to sportování, takže jakoby opravdu bylo vidět, že jde do tuhého. Blížící se konec války byl spojen se sílící vlnou náletu spojeneckých bombardérů na našem území. Týkalo se to i Břeclavska? Ano, takový velký nálet, který poznamenal potom na dlouhou dobu, jak po dobu Hodonína, tak třeba Břeclavy, byl nálet z 20. listopadu 1944. Původně směřoval na rafinérii Blehammer jich ve Slezsku, kde bohužel panovalo, nebo bohužel pro nás, panovalo špatné počasí, takže ty bombardéry se vraceli naložené a dostali za úkol bombardovat náhradní cíle. No a kromě třeba nádraží v Brně, v Přerově nebo Baťových závodů ve Zlíně, mezi ty náhradní cíle patřilo i nádraží v Hodoníně a v Břeclavi. V Hodoníně, kde ten nálet trval jenom 7 minut, tak ty následky byly poměrně katastrofální. Náletu se účastnilo 50 bombardérů B-24, kteří zde zvrhli velké množství pum a bylo zničeno celkem 1035 domů, z toho 103 úplně do základu, 180 mrtvých a 3000 lidí bez přístřeší. V Břeclavi to bylo o něco méně, tam jednak těch bombardérů bylo jen 26, 44 mrtvých, 56 raněných a 350 lidí bez přístřeší. Tady na tom snímku vidíme právě ten nalétávající bombardovací svaz. A tady na dalším slajdu pak vidíme ty následky toho bombardování. Jednak se to snímky z Hodonína, kde je to právě okolí bývalého pomníku Tomáše Garrigua Masaryka, zničená galerie výtvarných umění. A na posledním snímku asi poznáváte břeclavský kostel svatého Václava. Už od poloviny března byli lidé nuceni nastoupit na nucené zákopové práce a část mužů také pracovala na stavbě krytu okresního úřadu v Hodoníně. Počátkem dubna se objevují první průzkumné nálety sovětských letadel. Třeba na Bílou sobotu 31. března schazovali sovětské letadla v prostoru mezi Břeclaví a Hodonínem světelné rakety a fotografovali si terén. Takový asi největší útok se potom odehrál 7. dubna 1945, kdy byl zapálen cisternový vlak u Mikulčic a vyřadil vlastně z provozu celou tu železniční trať Hodonín-Břeclav. No a úplně na závěr bych chtěl zmínit takovou poměrně pikantní historku. Právě toho 7. dubna se v Týnci připravovala velká slovácká korovaná svatba Bohumila Juráčka, který byl pozdější dlouholetý známý řidič autobusu. Bral si Anu Kamenskou z Trdonic a to, že vlastně za Moravou už zuřili líté boje, se na tom, že by se měla svatba rušit, nijak neprojevilo. Takže týnečtí hosté odjeli do Trdonic a teď najednou
jeden nálet, druhý nálet, takže svadební průvod se zachraňoval útěkem do Vinohradu a do kostela potom došli jenom manželé, kteří ho museli absolvovat jenom se svědky a to se ještě k tomu kostelu dostávali takovým přískokem mezi jednotlivými domy. Tady kronikář k tomu poznamenal, že to byl jistě zážitek na celý život. Já myslím, že i tady ta příhoda zachycená v Týnecké kronice nám může přiblížit, jaký vlastně byl postoj těch lidí k těm válečným událostem. Myslím, že se v tom hodně projevuje tady ten slovácký naturel, že nějak bylo, nějak bude, prostě i tu válku nějak přečkáme. Takže takovouhle zábavnou historkou bych asi tady to naše povídání ukončil. Takže já bych chtěla moc poděkovat za tuto přednášku. Tato přednáška, stejně jako i ostatní, budou vydány příští rok Městskou knihovnou Břeclav v periodiku. A já bych vás chtěla poprosit, pokud se vám líbila, abyste nám dali palec nahoru, klikli na tlačítko odebírat a jestli máte jakékoliv otázky nebo připomínky, napište nám je prosím do komentářů. Děkujeme a těšíme se na vás příští týden. Děkujeme za pozornost.